40 let po lidech. Jedovatý vítr vane opuštěnými ulicemi Střední Ameriky. Jedná se o budoucnost, ke které již došlo zde, v oklahomském Pitcheru, nejtoxičtějším městě Spojených států. Obyvatelé nebyli vypuzeni pouze jedinou, nýbrž 3 formami toxické pomsty. Všechny byly způsobeny stejnou věcí, která toto městečko vybudovala – těžbou. Pitcher ve státě Oklahoma byl kdysi centrem největších zásob olova a zinku na světě. Jediné, co tu nyní zbylo, je jed, který nemůže být odstraněn a území, jež nemůže být zachráněno. V první polovině 20. století to bylo jiné. Když se svět vrhl do 2 světových válek, tanky, zbraně a munice vyvolaly obrovský hlad po olovu. Jenže války skončily a v 50. a 60. letech 20. století se doly zavíraly, jeden po druhém. Poslední byl uzavřen v roce 1970. Bylo to jedno z komoditních měst, která byla založena na olovu a zinku, takže stejně jako v případě jiných průmyslových měst, jakmile to ustane, populace se sníží. Na vrcholu rozkvětu žilo v obci Pitcher na 30 000 lidí. Teď je téměř úplně opuštěná, zůstává tu jen několik desítek osob. Pitcher byl hodně podobný spoustě malých městeček ve střední části Ameriky. Víte, byli tu těžce pracující lidé, měli hornickou historii, lidé, co jsou solí země, jak o tom slýcháme, vychovávali tu svoje rodiny a vystačili si s tím. I když uzavírání dolů vyhnalo některé obyvatele pryč, právě to, co za sebou doly zanechali, zničilo městečko na dobro. Obrovské hromady štěrku známé jako haldy. Haldy tvoří materiál, který zbyl po tom, co byla hornina zpracována, takže je to látka podobná štěrku. Materiál, který bylo možno získat, byl odebrán, toto byl odpad, nebylo pro něj využití, bylo uloženo na povrchu pro lepší část století. Tyto haldy obsahují jedovaté směsi olova, zinku a dalších kovů. Prudký vítr vanoucí přes pláně středozápadu roznáší prach z 75 milionů tun nahromaděného škodlivého štěrku. Jednou z obětí bylo toto baseballové hřiště. Užívalo se ještě po celé roky, i když obyvatelé z města už utíkali. Děti sem přicházely, aby si hráli, víte, každý ho využíval. Víte, bylo to takové hřiště, piknikové stolky, šli jste a uspořádali jste si piknik tamhle. Bylo to prostě pro odpočinek. A nyní, desítky let po lidech, si na haldu v Pitcheru dělají nárok stromy. A vrací se původní prérijní tráva, vytlačovaná po desítky let. Semena staré prérijní trávy jsou dosud v půdě, nezmizela. Můžete je spálit, můžete je zaorat, ta semena tam budou pořád a pokud se jim poskytnou vhodné podmínky, vrátí se. Hlavní ulice v Pitcheru je opuštěna více než 30 let. Nebyla uzavřena jedovatým prachem zaneseným z hald, ale jinou formou toxické pomsty, prázdnými místy v podzemí, která vznikla odstraněním vší té horniny. Hlavní ulice byla původně uzavřena kvůli zhroucení. Na levé straně ulice se propadla zem. Během procesu hloubení přibližně 480 kilometrů tunelů odstranili horníci z podloží hlavní ulice tolik horniny a zeminy, že se začaly vytvářet prohlubně a nakonec pohlcovaly části města. Některé z těchto podzemních šachet měřily přes 30 metrů od podlahy ke stropu. Ve spoustě oblastí těžili příliš blízko povrchu, v některých místech těžili úplně až nahoru ke kořenům stromům. Tato oblast se může kdykoliv propadnout.
Tráva nyní vyráží i z chodníku, kde si kdysi horníci a jejich rodiny obstarávali zásoby. A tam, kde majitelé obchodů vítávali zákazníky, stojí nyní na stráži mladé stromky. Tady byl Sears, tamhle byl, víte, J.C. Penney, obchodní středisko, železářství. Jo, tam jste koupili, víte, co jste potřebovali, ať už to byl drink, košile nebo pár nových bot. Skoro všechno jste měli přímo tady a nemuseli jste chodit nikam jinam. Stále to tam všechno je. Pár bot, časopisy i zásoby. Zastaralé pokladny tam stojí doposud. Čekají na zákazníky, kteří se nikdy neobjeví. Neuplynulo ani 10 let od uzavření posledních dolů a podzemní sluje otevřené hloubením Pitcheru uštědřili třetí toxický šok. Otrávenou podzemní vodu. Aby se horníci dostali k podzemním ložiskům, museli prorazit přírodní zásobárnu spodní vody. Během důlních operací pracovali s čerpadly. Z podzemních důlních šachet vyčerpali zhruba 2 miliony hektolitrů vody za den. Jakmile těžba skončila, tato čerpadla se zastavila a přírodní spodní voda začala plnit doly. Vyvěrá to doslova z důlních šachet, protože hloubili právě tady, v tomto akviferu. Podle některých odhadů je podzemí tolik zamořené vody, že by naplnila přes 1 milion zahradních bazénů. Měli bychom velký problém najít jinou lidskou činnost, která způsobuje takové škody, jako to dokáže těžba. Otevíráme zemi, odstraňujeme to, co chceme, a když skončíme, necháváme ji být. Jak se to stalo tady? Hornictví toto město postavilo. Jenže jedovatá voda, odpadní haldy a propady ho zničily. Olovo bylo použito k bombardování Německa a Japonska. Víte, co na to říct? To, co jsme použili ke zničení těch míst, zničilo tohle místo. A je zničené dodnes.